Dnes budeme na benzínce trávit 24 hodin. Ne, dělám si srandu. Ale popravdě, dnes tady máme druhý díl našeho vylepšování benzínky. Hele, ten clickbait jsem fakt musel použít, protože si myslím, že tahle hra si zaslouží více pozornosti. Jo a ještě dej určitě like, protože jinak stloustneš jako já. A ještě určitě napište tohleto jméno, co má právě dnes svátek, dolů do komentářů. A já vám dám srdíčka. Tak jo, jsme ve hře a máme tady snad naši první zákaznici? Nebo zase vyhodit nějaký odpad? Prosím, nakup si něco. Já na to čekám. To je můra. Každopádně v minulém videu jsme skončili v tom, že nás náš strýček totálně dokopal do krve. Takže doufám, že nám teďka volá a bude se snažit omluvit. Strýčku, doufám, že to budeš ty, kámo. Ahoj, synovče. Zpátky na nohou? Doufám, že se ti netočí hlava. Děkuji, že jsi mi to svedl. Musíme si promluvit. Stala se chyba. A to vážná. Můžeš být v klidu, když ti řeknu, že nechám zodpovědné lidi vyřídit odplatou za to, co se stalo. Doba splatnosti tvé půjčky byla příliš krátká. Byl to prostě špatný biznis. A já nedělám špatné biznisy. Tak se nám nakonec fakt strýček omluvil a já si myslím, že jsme od něho dostali pár penízek navíc. A jinak tady máme jednou zákazníka u paliva s tímhle trabantem, kámo. Co to máte za auto, ženo? Já nemám ani na rohlík a ty se mi tu budeš smát kvůli auto? Omlouvám se, paní, já jsem to neviděl. Já vám tady natankuji palivo. Pojď, pojď, pojď. Hop, to je úžasný, děkuju. Já bych dal nejradši rohlík. A možná jich dám. Máme tady nějaký rohlík? Ne, my tady máme jenom pití. Super. Oh my god, my tady máme prvního zákazníka. Oh my god. První zákazník a my tady pípáme zbožíčko. Ty krásu, to jde rychle. To je strašný. Kámo, on mi fakt teďkom vynadal. Co? Aspoň jsme tady měli prvního zákazníka u kasy. Dokonce tady máme jednu výzvu, kde máme koupit venkovní dekorace. Tak se podíváme teda, co tady máme. Wow, můžeme koupit tenhle krásný stolek. K čemu to je? OK, jdem to zakoupit. $20 chcou mě stát okrást. A dokonce tady můžeme koupit tuhle krásnou stoličku. Tak jdeme na to, brácho. Oh my god, a ještě tuhle stoličku. Koupíme úplně všechno. Tuhle nástěnku. Tohle. Něco jsme si nakoupili a zbylo nám z $400 nebo z $500 $100. Jo, ale vypadá to super. Kámo, už se mi to začíná líbit. Už to vypadá docela útulně. Oh damn, něco jsem si vylepšil. Dokonce máme level 2 naší krásné benzínky. No dobře, ale teď musím koupit to palivo, kámo. Já nemám na palivo, lidi. Oh my god, to stojí 200 a mám jenom 100. OK, tady máme nějaký klíče. K čemu to je? Máme nějaký klíče, cože? A zákazník o paliva ještě. Ahoj, krasavče, hele. Nechceš mi naplnit to autíčko? Jako klidně, paní. Ovšem. Ne, lidi, naplníme jí to teda a doufám, že bude chtít hodně paliva, protože já jí to tady nasadím. Ježíš, to zní divně. Nebuď uchylný, ataku. Dobře, o čem máme teda ty klíčky? O, tady jsou nějaké dveře a tady máme nějakou tajnou garáž. A můžu dokonce otevřít i tohle. Buďte opatrní. Brání skladiště mějte vždy zavřené, jinak by vám někdo mohl něco ukrást. OK, takže tady budou i zlodějové, tak na ty bacha. Každopádně náš úkol je to, aby jsme odklidili všechny tyhle kupky sena. Tak jdeme na tuhle těžkou práci. Hop, 2, 3, hop. Tenhle kontejner je plný. Musíme jít na další. Hop, bang, bau. A máme zákazníka u pokladny. Dobrý den, pane. Pip, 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 pup, ja. A děkuji moc. Ahoj. A ještě máme zákazníka u paliva. Natankuj mi ty hovado. Paní, jakože OK, natankuj vás, protože stojíte mě peníze, teda. Já jsem to zas podělal. To je jedno. Jdeme dál uklízet. Já letím. Bang. Tak pane, co si dáte? Tak vodu, vodu, vodu. Co se mnou sakra je? Co s tebou je, kámo? Radši běž pryč z mého obchodu. Vypadni. Každopádně musíme tady vynést odpadky, protože někdo se tady moc zlobí. Někdo se tady moc zlobí. Takže vynesem všechno, tak paráda. Tak pojď to vzít. Furt tady uklízíme, my furt uklízíme. Já potřebuji uklízečku. Fakt že jo? No dobře, další zákazník u paliva, dáme mu krásný paliv. Proč já to furt mačka? A dobrý den, pánové, dobrý den. A zákazník u pokladny. Dobrý den. Čau, šprte, kámo, vtf. OK, co si dáte? Fruko, kofolu, fruko, fantu. A děkuji za 10 euro. A co si dáte vy, pane policajt? Máme to tady naprosto, jakože real, OK. Nepodáváme žádný ilegální věci, nebojte se. Dej ty drogy pryč, dělej. Ale co si dáte, pane policajt, teda? Něco modrýho, něco fialovýho, něco červenýho. Díky, čau. Co si dáte vy? Fantu, fantu, tonik, fantu, tonik. Na co to potřebujete tolik věcí? Vtf. Kde je jedna věc? Nový zákazník o paliva. Dobrý den, já potřebuji palivo do svého traku. Dobře, starý pane, hnedka vám to tam dám a teďkom to nepokašlu, OK? Budu mačkat shift a zmáčknu to, jak to bude teda tady. Děkuju, kloučku. Není zač, pane staroušku. A už máme konečně palivo, takže jdeme objednat další palivo.
Tak, už to máme, ale máme jenom 42 dolarů. Ježiši. Oh my god, ty policajti, já si jich bojím. Někdy je vykradnu, někdy je musím vykradnout. Já si počkám na další policajty a vykradnu je lidi. Nakonec jsem se rozhodl, že vykradnu tohle auto, ale musí odejít, takže běž, a jdu na to lidi. Oh my god, ještě jednou, pojď. Oh ne, mně se to zničilo. Dobrý, máme ještě jeden. Čak to bylo, já jsem neměl skoro otevřený. Oh my god, já nic. Já si tady naplním palivo, já jsem nic neudělal. Doufám, že mě neuvidí. Dobrý. Kámo, já jsem byl málo chycen. Co to slyším? Já zase slyším toho typka, co tady byl v prvním díle. On nám zase tady bude sprejovat. Kde jsi, ty hade? Pojď sem. Kámo, nic nebude sprejovat. Ty harante, vypadni! Pady odsaď, kámo, harante jeden! Pady odsaď, nebo ti zastřelím! Pady! To je had. Můžeme někoho vykradnout? Zkusíme to, jo? Oh yes, 11 dolarů, to je málo. Zjistil jsem, že se tady můžeme zahrát dokonce na tuhle kytaru, takže F4 play. Tak zkusím něco zahrát. Lidi, to zní jako 21 Guides od Green Day. Tak jo, zahrál jsem si docela krásně, já si myslím, že mi to docela jde, ale víte co, máme tam zákazníky, máme plné odpadky, musíme pořád, ale pořád pracovat, sakra. Co tady děláš, smrdí ti odpadky, no tak čichej, slečno. Lidi, já jsem si nevšiml, že se nám vlastně otevřelo to, že tady už nemáme to staveniště a tady máme nějaký nový komputer nebo něco. Tak to je mega. Teďko se koukneme teda na novou poštu, co nám tady přišla. Ty máme nový produkty, lidi. Nealko, nápoje a svačinky. Já bych dal nějaký svačinky třeba 30krát. Kolik máme peněz? Krekry, ale budou lepší podle mě. Dáme ty krekry do košíku 25. A myslím si, že na nic víc úplně nemáme objednat. Ještě tady uklidíme, tak paráda, jako nový. Dodávka ubraná sídliště. A nový zboží nám tady přijde, krikriky naše. No dobrý den. No tak si to tady vylož, já jdu zatím obsloužit zákazníka. Tak jo, co si dáte, pane? Takže tonik, fantu, tonik, tak super, máš to tady, kámo. Jo, vám to máme otevřít, jo, to si děláte srandu, že to máme i vybalovat. Na co je platím, sakra? Co chcete, pane? Nechcete už nic? Dokonce odjedete, doufám. Já za vám to zavřu a můžete jít. Ahoj. Koukejte lidi, co tady jde dělat s tímhle krásným koštětem. Počkej, wow, počkej, wow, kam letíš, kámo, běž, ne, co se to sakra stalo, já jsem úplně letěl, lidi. No, tak to už dělat nebudu. Každopádně máme tady novou věc, což znamená popularita. Takže si můžeme zvedat popularitu mezi lidma. Můžeme teda s nimi dobře komunikovat a tak dále, aby jsme teda nabrali sebevědomí nebo podvědomí pro další zákazníky budoucí, aby tady chodili třeba více lidí. Takže doufám, že se nám to podaří a bude to fajn. Lidi, já obsloužím pár zákazníků, aby jsme měli nějaké peníze a potom si nabarvíme tenhle vnitřek nějakou krásnou barvou. Možná bílou. Bank. Wow. Není zač. Máme tady 325 dolarů aspoň, takže zkusíme to tady už začít namalovat. Takže vybereme si nějakou barvu, potřebujeme asi tu bílou. Bíla bude asi nejlepší tady, takže doufám, že to zvládneme a bude to všechno v pohodě. A namalujeme teda všechny stěny. O, to vypadá hned dobře. Tak, další. Máme to tady hotový a já si myslím, že to vypadá velmi slušně. Už to tady začíná vypadat dost profesionálně. Super, ale ještě tady nám zbyly nějaký ty skvrny od toho, jak jsme to teda malovali, takže všechno vyčistíme, jak se má. Tak, ještě tady footstep, super. A můžeme si tady tlačítkem obnovit nějakou naší krásnou toaletu. Oh my god, to je bordel. Fuj, co to? Tady je fakt hovno. To si budu pamatovat do konce života. Omlouvám se, pane, měl jsem teď v ruce hovno, ale obslouží vás tady. Chudák pan. První zákazník na toaletě. Oh, ukáž, ty tak zavřeš, ukáž, můžete vidět? Oh, no to paráda. Úroveň popularity zvýšena. Dámy a pánové, máme úroveň 2 popularity. Konečně. Ještě obsloužíme tady zákazníka dalšího. Dobře lidi, a já bych to tady už dneska ukončil. Nabarvili jsme vnitřek na bílo, vypadá to tu docela pěkně, trošku jsme to rozšířili, máme úroveň 2 popularity, máme nový hajzlík, nové skladiště, nějakou ozdobu a nový palivo. Tak jo, určitě dejte like a mějte se hezky. A napište mi nějaký rady dolů do komentářů. Tak jo, užívejte zbytek dne. Účet, prosím.